Další etapou pokračuje Otrokovická radnice v opravě chodníků. Aktuálně probíhá rekonstrukce podél hlavního silničního tahu v blízkosti kostela svatého Vojtěcha a dále v ulici Obchodní. Práce byly zahájeny počátkem listopadu a potrvají zhruba měsíc. Celkově tak bude opraveno 435 metrů chodníků. No, my jsme rádi, že se nám daří systematicky budovat chodníky podél silnice první třídy, na které přispívá Státní fond dopravní infrastruktury. Takže v tuto chvíli realizujeme čtvrtou etapu. Je rozdělená na dvě samostatné stavby. Jedna stavba je trasa od silnice Zámostí ke kostelu a druhá část té stavby je trasa podél ulice Obchodní až ke křižovatce s ulicí Jana Žižky. Blíží se zima a s ní spojené problémy s udržováním chodníků před rodinnými domy i paneláky. Aktuální informace k této problematice poskytl ředitel technických služeb Otrokovice Ladislav Plšek. Bohužel ta povinnost, jako jak to bylo dřív, že občan si musí uklidit chodník před svou nemovitostí, byť ten chodník není jeho, tato už neplatí. Dneska v podstatě zodpovídá vždycky majitel a majitel 99% chodníků ve městě je město. Přesto je třeba upozornit, že ne všechny chodníky jsou v tomto plánu zimní údržby zahrnuty. To město je povinno v plánu zimní údržby napsat, které chodníky udržuje. A jsou samozřejmě například vstupy do bytových domů. Jenom pro zajímavost, těchto vstupů je ve městě celkem 600. A byť je to majetek města, tyto vstupy nejsou z pochopitelných důvodů zařazeny do plánu zimní údržby, protože nebylo v silách nikoho to zvládnout. Takže tady samozřejmě nezbývá na občanech, než aby si ten vstup do domu uklidili. A já si myslím, že to není žádná obtížná práce, každý by to mohl zvládnout. Dvě nové zastávky vzniknou ve dvou částech Otrokovic, na Baťově a v Kvítkovicích, kde byly doposud pouze provizorní stanoviště autobusů, vybuduje město zcela nové zastávky. Bavíme se o dvou zastávkách, které doposud byly v takzvaném provizorním režimu. Jedna ze zastávek je na ulici Moravní a druhá zastávka je v Kvítkovicích na ulici zvané Náves, na Návsi. Tyto zastávky byly ve zkušebním provozu vyhodnoceny jako potřebné a měly by fungovat dále v režimu řádném, takže my v tuto chvíli to nástupiště a vůbec vzezření té zastávky upravujeme do definitivní podoby. A co zastávka u pošty? Zastávka u pošty, tam je vyvolaná úprava v souvislosti s výstavbou obchodního centra na Chludovce, takže tuto stavbu realizuje ten investor obchodního centra a až po realizaci nám bude předána do užívání. Slavnostní zahájení provozu nové továrny na zemědělské pneumatiky Mitas se uskutečnilo v úterý přímo v areálu společnosti. Akce se zúčastnili desítky významných hostů, kteří se po úvodních projevech vydali také na obhlídku továrny. Je to zcela nový závod na výrobu radiálních agroplášťů. Mitas je v tom jeden z největších hráčů v Evropě. Předpokládáme, že jsme druzí za Michelinem a tímto závodem získáváme další pozici k tomu, aby jsme byli v tom konkurenčním boji ještě lepší. Samozřejmě je to zcela nový závod, poté co jsme otevřeli v Severní Americe před rokem také náš nový závod, čili budeme mít v podstatě na dvou největších trzích zcela nové moderní kapacity, které nám umožní tu konkurenceschopnost, kterou potřebujeme. Tento výrobní závod je závod určený na výrobu radiálních zemědělských plášťů. Celková kapacita v tunách je 42 tisíc tun ročně a jsme schopni tady vyrobit okolo 370 tisíc zemědělských plášťů ročně. Pro nás je to zásadní záležitost, zásadní význam pro město. Řeknu zcela otevřeně, město mimo jiné má povinnost vytvářet podmínky pro podnikatele tak, aby podnikatelská sféra nestrádala, takže toto je důkaz, že se nám to podařilo v případě Mitasu. V podstatě více než před dvěma lety jsme se dozvěděli, že Mitas, kterým byl v nájmu v areálu Barum Continental, bude končit a zvažuje Holešovskou průmyslovou zónu. Tak jsme s napětím očekávali, jak tam dopadnou. Pro nás dopadly špatně, ale pro nás dobře, takže okamžitě jsme se obrátili na vedení firmy Mitas a dali jsme si tedy s nimi schůzku a řekli jsme, že máme eminentní zájem, aby zůstali v našem městě.
Ta cesta od toho prvního setkání až do dnes byla docela složitá, protože následovalo spousta jednání, spousta problémů, které jsme společně řešili. Ale to, že jsme tady dnes, tak jak si říká, že jsme se vydali správnou cestou. Jenom pro dokreslení řeknu, že tenkrát byly ve hře pracovní místa, a to více než 300 pracovních míst v areálu Continental Barum plus dalších 200 pracovních míst v Mitasu Zlínském, který pracoval pro Otrokovice, takže to už je více jak 500 míst ve podstatě. A dnes jsme v situaci, že ano, máme tady zhruba 500 zaměstnanců, kteří zůstali v Otrokovicích a v průmyslovém areálu, čili nestavilo se na Zelené louce, a dalších 200 míst bylo udrženo tedy ve Zlíně a dalších 300 pracovních míst produkuje v této chvíli Barum Continental, který renovuje výrobní halu a zhruba v září, v říjnu příštího roku přijme dalších možná 300 zaměstnanců.